Není většího symbolu noxiánské moci než Daria, nejstrašlivějšího a bitvami nejvíce zoceleného válečníka národa. Osiřelý v raném věku musel Darius neustále bojovat, aby udržel sebe a svého mladšího bratra naživu. V době, kdy se připojil k armádě, měl už osvojenou sílu a disciplínu vojáka veterána. První opravdový test Dariovy rozhodnosti nastal v kritické bitvě proti Demaasii, kde byly noxiánské síly vyčerpány a početně v nevýhodě. Dariův kapitán svolal své vojáky k ústupu, ale Darius odmítl přistoupit na akt takové zbabělosti. Rozbil formaci, vyrazil Darius vstříc kapitánovi a jediným máchnutím své gigantické sekery mu oddělil hlavu od těla. Vojáci, vystrašení avšak inspirovaní, následovali Daria do bitvy a bojovali s neskutečnou silou a zápalem. Po dlouhé a únavné bitvě se vynořili jako vítězové. Využívajíc momentu ohromného vítězství, Darius vedl své nebezpečné oddané vojáky na devastující kampaň proti Demaasii. Poté, co prokázal svou sílu na bojišti, obrátil Darius svůj zrak domů. Spatřil Noxus proražený slabostí, kde hamižní a samoliví aristokraté vysávali sílu národa. Toužíc po obnovení velikosti svého národa, vzal Darius přeskupení noxijského velení na sebe. Identifikoval slabé figurky a následně je odstranil z jejich pozice v moci. Mnozí z Noxusu viděli Dariovu čistku jako pokus ujmout se moci, avšak on měl pro trůn jiné plány. Pozoroval vzestup Jericha Sveina s intenzivním zájmem. Darius viděl ve své nové vůdce s myslí a oddaností, vůdce, který přinese Noxu slávu. Nyní společně s mistrem taktiky pracuje Darius na sjednocení národa. Bez stínu jeho vize pravé noxijské síly. Sjednocený Noxus by mohl ovládnout svět a zaslouženě. Jako neústupný avatar moci měsíce, Diana vede temnou křížovou výpravu proti uctívačům slunce Solary. I když jednou hledala pochopení u svých lidí, roky zbytečného usilování ji přetvořily na zahořklého, rozhořčeného bojovníka. Nyní předávají jim nepřátelům strašné ultimátum. Uctívat měsíční světlo nebo zemřít pod jejím půlměsíčním ostřím. I přesto, že byla narozena jako Solary, Dianina zvědavá povaha ji oddělovala od jejich bratří. Útěchu a vedení vždy nacházela v noční obloze a pochybovala o dominanci slunce v její společnosti. Solarejští starší odpovídali na její výzvy pouze výsměchem a trestem. Avšak Diana zůstala přesvědčená, že pokud by našla důkaz o síle měsíce, starší by začali naslouchat rozumu. Po celá léta v osamění studovala archivy Solary, dokud neobjevila zakódovanou zprávu schovanou ve staré knize. Tato stopa ji vedla ke skrytému údolí Mount Targon, kde odkryla tajný vchod do starobylého, uzavřeného chrámu. Uvnitř mezi starnoucími relikviemi a zašlými nastěnými malbami našla zdobené brnění a nádhernou srpkovitou čepel. Na obojím vyryté znaky měsíce. Diana si oblekla výzbroj a vrátila se ke solarským starším ještě tuto noc. Prohlásila, že artefakty dokazují, že ostatní stejně jako ona kdysi uctívali měsíc. Její nalezení tohoto důkazu vyzývající nadvládu Solary starší šokovalo. K Dianinu zděšení prohlásili za kacíře a odsoudili ji k smrti. Jak se starší připravovali k její popravě, Dianin hněv a smutek přemohl její touhu po přijetí. Obrátila zrak k obloze a prosila měsíc o sílu. Skrz její tělo se prohnala síla luny a Diana zničila její okovy. Pozvedla starobylou čepel a povraždila starší. S ruinama chrámu za zády se Diana rozhodla zničit všechny, kteří by popírali sílu měsíce. Slunce neodhaluje pravdu, jeho světlo jen pálí a oslepuje. Říká se, že muž známý jako doktor Mundo byl narozen bez známky svědomí. Místo toho měl neutíšitelnou touhu způsobovat bolest skrz experimentování. Když mu bylo 5 let, většina domácích mazlíčků v sousedství Zauna zmizela. Když byl teenager, jeho rodiče nebyli nikdy k nalezení. Když získal lékařskou licenci, byl už obviněn ze 38 vražd autoritami Zaunu. Avšak kvůli nedostatku důkazům bylo jeho stíhání nemožné. Doktor Mundo se stal z jedné poloviny sériovým vrahem a z druhé šíleným vědcem, i když nikdo se není úplně jistý, jak se jeho řezničina dá kvalifikovat jako věda. Avšak udělal velké pokroky v mapování odezvy na bolest v lidském mozku a těle a došel až tak daleko, že ji dokázal potlačit i v těch nejnesnesitelnějších podmínkách. Také nahlédl do základních částí mozku skrz chemii a z toho se naučil, jak zvýšit agresivitu a adrenalin, tak otupit vědomí a instinkt pro přežití. Ve zkratce, Mundova životní práce byla vytvořit perfektního, vědou vylepšeného zabijáka. Na neštěstí, městský stát Noxus považuje takové chování jako znak iniciativy a ambice než krutosti.
Původně bojující za Zaun Dr. Mundo byl také rekrutován, aby bojoval za Noxus v League of Legends. Madmanová dvojitá frakční příslušnost reprezentuje výsledek vetoucího vztahu mezi Noxem a Zaunem. Dr. Mundo pokračuje ve svých experimentech až do těchto dní a dokonce používá sám sebe jako pokusný subjekt. Jak bylo dokázáno jeho znetvořenou postavou a jeho unikátním způsobem mluvy. Existují věsti, že High Command Noxu mu dala volnou ruku v pronásledování jeho životní práce v jeho volném čase. Střeste se, šílenci ze Zaunu, v jeho očích jste už mrtví. Na rozdíl od jeho bratra Daria, vítězství v bitvě Dravenovi nikdy nestačilo, kdy chtěl po uznání, chvále a slávě. Poprvé hledal velikost noxijské armádě, avšak jeho smysl pro zrušení byl zle nedoceněn. Žíznic po metodě, jak se od Dravena podělit se světem, obrátil svou pozornost na vězeňský systém. Tam se postupně vyril jako celebrita, jíž se toužil stát. Proměnil fádní záležitost poprav v prvotřídní atrakci. Při Dravenově první popravě šokoval přihlížející, když přicházel odepsanému vězni běžet o život. Těsně předtím, než se ubožákovi podařilo zmizet z dohledu, ho Draven sundal bezchybným vrhem své sekiry. Brzy se ze všech Dravenových poprav staly veřejné události, při kterých noxijští vězni soutěžili o poslední šanci přežít. Využíval své procesy jako své vlastní jeviště a proměnil potravy v nejpopulárnější formu zábavy. Dováděl diváky k opojnému šílenství, zatímco zoufalí vězni prchali, aby mu unikli. Nikdy se jim to nepodařilo. Odmítaje ponurou, černou uniformu noxijských popravčích, si Draven vybíral zářivý oděv a vytvářel nové, osilnivé, smrtící chvaty, aby sám sebe odlišil. Davy se hrnuli, aby Dravena viděli v akci a historky o jeho výkonu se šířily rychle. S rostoucí popularitou narůstalo i jeho tehdy už dost nafoukané ego. Patřil zkrátka do centra pozornosti. Zanedlouho měřítko jeho ambice přesáhlo noxijskou populaci. Rozhodl se, že skvostné umění Dravena by měl spatřit celý svět. Vrchol je tam, kde ho chci každý den mít.